V dnešním videu se podíváme na další tipy a rady do Cyberpunku. Bude to naprosto bez spoilerů, až na jeden malý quest. Teda vlastně dva. Z začátku může být Cyberpunk trochu ohromující pro nový hráče. Je tam spousta druhů levelování, mapu máte prostě zasekanou vším možným a vůbec nevíte, jestli je lepší jít příběh, jestli je lepší jít zakázky a tak dále. Důležitý je nepodceňovat reputaci neboli street cred, to je to levelování vedle vaší hlavní úrovně. Z začátku se dá ta reputace úplně krásně farmit policejníma aktivitama po celé mapě. V severní části Night City budou ty policejní aktivity lehčí. Čím víc půjdete na jich, tak tím ty aktivity jsou z začátku těžší a budete se muset pořádně vylevlit, abyste je zvládli. Takže ať už to bude Watson nebo ta čtvrť, kde máte ten první byt, tak tam úplně v pohodě můžete ty policejní aktivity zvládnout. Dostanete za to hromadu reputace, samozřejmě i zkušenosti na vaše hlavní levelování a potom nějaký zbraně, peníze, oblečení, to, co budete potřebovat. Protože pokud vydáte inventář a dáte statistiky, tak tady dole máte levelování té reputace. A za začátku jednou za 6 levelů se vám něco nového zpřístupní. Například obchodníci budou mít na prodej nové zbraně, v obchodech s oblečením budou nový itemy, rozparovači budou mít jinačí itemy a tak dále. Na 50 opět mají rozparovači nový cyberware, takže tím jak ta reputace roste, tak tím dostáváte nový a nový itemy a můžete si koupit nový a nový itemy, proto je ta reputace tak důležitá. A často pokud vy si chcete koupit nějaký cyberware, tak prostě na to nemáte reputaci a ten cyberware se prostě nedá koupit. Nad rámec těch atributů a perků máte ještě levelování každého vašeho atributu. To znamená, že vy pokud používáte brokovnice a máte nějaký skilly v likvidaci, já je tady teda nemám, ale pokud je tam máte, tak tady dole prostě levelujete tím, jak ty brokovnice používáte. Za level 2 se vám třeba snížení doba míření, za level 3 dostanete navíc jeden perkovej point a tak dále. Takže v podstatě čím víc vy používáte ten daný typ zbraně, tak tím ta zbraň je lepší a tím s ní jakoby vy víc umíte. To samé je ve výrobě, když vyrábíte hodně, tak prostě budou ty nákresy stát míň eddies, nebo se vám sníží náklady na tu výrobu. Pokud se podíváme do sečných zbraní, tak je to samé, pokud vy budete používat katany, mantis blades a tak dále, tak se vám bude ten skill, ta dovednost zlepšovat a vy budete prostě postupně, jak budete levit, tak budete rychlejší s těma katanama. To je prostě pasivní levlení, když to používáte, tak se tím i zlepšujete. Teď takovej menší tip, pokud vy v nastavení v hratelnosti si jdete dolů na kategorii různé, tak tady máte přeskakování dialogů. Vy to můžete přepnout na to, abyste jenom drželi C-čko a všechny dialogy se vám automaticky přeskakovaly. Je lepší než jenom tu klávesu mačkat, abyste ty dialogy přeskočili, když třeba jeden quest nemáte rádi nebo chcete, aby byl prostě rychle za váma, tak prostě jenom držíte C-čko a ten dialog se vám skipne i rychlejš, než když to C-čko jenom mačkáte. Je to fajn i pro mě, když dělám videa, tak když se chci dostat do nějakého bodu v příběhu, tak ty dialogy rychle přeskakuju držením toho C-čka. Je to fakt drobnost, ale občas se to hodí. Když se jdete níž, tak tady máte holohovory a můžete přeskakovat to, když vám někdo zavolá třeba po nějakým questu, po nějaký zakázce menší, tak vám furt ty fixeři, ta Regina volá furt dokola. Tady tím se to dá přeskočit, že vám nikdy nebudou volat po konci nějaký mini zakázky a tak dále. Taky skvělý, občas mi to fakt štve, je fajn, že tady je tady ta možnost. Fixeři mají na mapě značku dvou rukou a když na to najedeme, tak nám tam ukáže, kolik zakázek máme pro toho daného fixera splněných. Na tohle si dávejte pozor, protože každý fixer po dokončení jeho zakázek vám dá nějakou speciální odměnu. Třeba Wakako Okada vám dá silnou katanu, další fixer vám dá tohleto nádherný auto, prostě krásná kvadra, zadarmo, prostě vám ji pošle do vaší garáže. Plněním těch všech zakázek pro ty fixery dostanete prostě spoustu a spoustu odměn od každého fixera, což je super, tak se tam občas prostě podívejte, kolik zakázek máte splněno, kolik ne, abyste věděli, za jak dlouho dostanete tu odměnu. Pokud se ti tohle video líbí, tak tam hoď ten like nebo odběr. Uděláš mi tím strašnou radost, dole pod videem jsou odkazy na Twitch, na Discord, na Facebook, na TikTok a tak dále, tak se tam rozhodně podívej. Díky moc.
Cyberpunk se hodně změnil za poslední 2-3 updaty. Před třeba rokem nebo dvouma rokama jsem dělal videa na to, kde najít legendární oblečení, legendární nákresy a tak dále. Tohle dneska už nemusí platit, protože ten systém byl mnohokrát předělávaný. Například modifikace do vašeho oblečení, která se jmenuje pásovec, tak ten prostě už se nedá najít podle guidů na YouTube, protože podle všeho ten pásovec teďka je fakt náhodný, takže každý hráč ho má někde jinde. Pásovec je modifikace, která vám přidá nějaký armor do vašeho oblečení. Je to snad nejlepší modifikace do oblečení ve hře, ale bohužel, jak jsem říkal, tak od patche 1.5 si myslím, je fakt náhodný a každý hráč ho může najít kdekoliv, v jakýkoliv části příběhu. A to samý samozřejmě platí i u legendárních zbraní, legendárního oblečení. Některé lokace na legendární oblečení můžou být stejný, některý ne. Dám vám odkaz do popisku videa na nějaký starý videa, kde se dá najít legendární oblečení, legendární zbraně a tak dále. Zkuste se na ty místa podívat, ale nezaručuju, že tam budou i v tady tom novým patchi. Tuhle tu věc asi většina z vás už ví, ale pokud si koupíte vystužené šlachy u Ripperdoka, má je snad každý Ripperdok v Night City, tak můžete předejít fall damage. Pokud padáte z nějakého vysokého místa, stačí vyskočit, vaše postava provede double jump už v tom skoku, v tom pádu a nedostanete damage, až dopadnete na zem. Občas se to fakt hodí, když skáčete z nějakého vyvýšeného místa, tak prostě pokud máte ty vystužené šlachy, tak můžete uprostřed toho skoku zmáčknout mezerník, prostě skok, vaše postava vyskočí, jak bude padat a tím se vlastně resetuje ta výška, ze které vy padáte a nedostanete fall damage. Fall damage nedostáváte taky v případě, že v pádu použijete brokovnici Guts, která byla přidaná do nového updateu. Dá se najít přímo tady v městském centru, na Fast Travel Pointu Arasaka Tower. Tady budou tři mniši, půjdete kolem nich a tady pod keřem bude brokovnice Guts. A vy, když s ní padáte z nějaký vysoký budovy a těsně před zemí zamíříte a vystřelíte, tak prostě nedostanete žádnou damage. Občas se to může hodit, když zrovna máte tu brokovnici Guts v inventáři, tak prostě vystřelíte těsně před zemí a nedostanete vůbec žádnou damage. Pokud rádi v autě posloucháte hudbu, tak stačí jenom kliknutím na R-ko na počítači, nevím jak je to na konzolích, ale na počítači je to R-ko, R-ke měníte stanice. Vy můžete dlouze to R-ko podržet a vybrat si stanici prostě ručně pomocí kolečka, ale nemusíte, stačit jenom mačkat R-ko a ty stanice se vám sami přepínají na nějakou lepší hudbu. Opět, je to drobnost, ale já sám jsem tohle nevěděl. Tohle jsem třeba vůbec nevěděl, ale vy můžete střelit do granátu, když je ve vzduchu. Platí to pro váš granát, platí to i pro granát vašeho nepřítele. Nejčastěji to ale použijete, když vyhodíte granát, tak do něj prostě vystřelíte a on hnedka vybouchne. Tohle jsem fakt nevěděl a budu to používat, protože to je strašná sranda. V téhle hře se dají jak vedlejší mise, tak hlavní mise dělat různými způsoby. Občas se stává, že i vedlejší mise vám dají na výběr, jak se k té misi postavit. První vedlejší zakázka je tady na tom místě ve Vocnu. Je to u jednoho Ripperdoka, zjistíte, že prostě v jeho sklepě se děje něco fakt špatného. Potom ho konfrontujete, vy mu můžete říct, že on lže a on vám za oplátku dá slevu na veškerý cyberware, který má, když ho neprásknete. Je to skvělý, je to jediný Ripperdok, který bude mít nějakou výraznější slevu. Myslím si, že to je 20% na veškerý cyberware, takže je lepší ho neprásknout a můžete na tajítom místě kupovat levnější cyberware. A poslední tip je na zakázku ve hře na nebezpečnost, která se dá najít taky ve Vocnu. Vy tady musíte ukrást data pro jednoho policajta, až půjdete k tajítomu počítači, tak máte na výběr buď to ukrást data, anebo použít. Pokud ty data rovnou ukradnete, tak se nikdy nedozvíte, že ten policajt je pěkný parchant. Pokud dáte použít, tak se můžete podívat na záznam, kde ten policajt prostě chladnokrevně někoho zastřelí. Tohle byste prostě jinak nezjistili, kdybyste ty data jenom ukradli. Potom, až za ním půjdete s těma datama, můžete mu říct, ať vám zaplatí dvojnásobek, protože jste viděli ten záznam, nebo ho můžete prostě zastřelit. Je tam fakt víc variant, jak k tomu questu přestoupit, takže prostě dávejte pozor i v těch zakázkách, protože i když vám to nikdo přímo neřekne, tak se ta zakázka dá splnit více způsoby. Tak jo, to byly další tipy a rady pro začátek do Cyberpunku. Já vám moc krát děkuju a čus.